Vážení diváci, vítam vás svojho nového videa opäť z Elieho kráľa Lucimba Mighty Adventure pro Game Boy, Game Boy Color. Emulátor je žiadať Jan Gobec a Liftatka s emulátorom v tom popisku videa. Zapínam zvuk a nem pokračovať. Takhle, ja nás zdraví nejaká zebra, no. Tak sa vystrelili. Ta opica je zlá. Ne. Ne. Myslím, že ta opica bude hodná. Ono mě takhle. Machnu s ní zuby, nechtěl bych tam skončit. Na tom asi. Ježiš, au, neoně se jenom málem. Potvora jedna. To je fakt těžký tohle, jo. Ty asi moc hodný nebudeš. Jsem tak naštvaný. Koukáš. Zavře. Tak. Hop. Jo. Tak Simba. Tak tady vymáchá kolikrát bůh ví čem. To uložím radši a... Pak se to bude nachlazený, ještě nepůjdu více. To ví co horšího. No tak fakt to nejde trefit prostě. To nejde vůbec. Když na ten strom aspoň. Na tu opici, tu máš opice. Tak to mě aspoň trošku naučili, že se s náma nemá zahrávat. A co? Co je to prostě mi nic? No. Jo. Už nos, už dos, už nechci. Nechci další koupel. Či nechci prostě. No. A on to vždycky spadne. On to fakt vždycky šplouchne. Taký nesympatiák. To je z toho opice. No to fakt vždycky jenom. Je to, byla to sice katastrofa, ale... Ten Machru je moc úspěšný nebyl. Uvnímá se, uvnímá se. No, tak špatný to nebylo. Může být vždycky hůř. Aha, to tam teprve všela, ten hřbitov, jo. To bude vůbec pohromano. Takže z dnešního videjka to ale bude všechno. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr a naschledanou.